Magie opravdu není dobrá věc, proto se prosím podívejte až do konce na toto video, abyste zjistili, proč je magie špatná. Minule jsem vám sliboval, že se dneska podíváme na tu magii. Tak se jí pojďme mrknout na zoubek. Řešíme s Kubou! Kdybychom se dnes zeptali někoho, kdo se věnuje magii, v čem vlastně ta magie spočívá, tak nám řekne něco v tom smyslu, že spočívá v ovládání energií kolem nás. Podívejme se do katechismu katolické církve. Tam se o magii píše tohle. Všechny praktiky magie a čarodějnictví, kterými člověk zamýšlí podrobit si skryté síly, aby mu sloužily a tak dosáhnout nadpřirozené moci nad bližním, byť by to směřovalo i k jeho uzdravení, závažně odporují ctnosti zbožnosti. To teda znamená, že magie musí využívat nějaký skrytý síly. A co to je zač ty skrytý síly? Vysvětlíme si to na Izákovi. Izák si takhle sedí pod stromem. A jak tak sedí, můžou se stát tři věci. Tak Izákovi spadne na hlavu jabko. No, to je úplně přirozený, nic neobvyklýho. Prostě si měl vybrat lepší spot na sezení. Izákovi spadne na hlavu vrtule z letadla. Cože letadlo? Izák neví, co je to letadlo. On to nikdy neviděl. Myslí si, že je to nějaký kouzlo. No, ale my dneska víme, že na letadlech nic kouzelného není. Jedná se prostě o technickou a vědeckou záležitost. Izák začne lítat ve vzduchu. Sám od sebe. Ale tady se nad tím musíme pozastavit. Jak je tohle možný, Izáku? Vidíme, že první dvě věci byly přirozený. Ale ta třetí věc přirozená nebyla. No a když nebyla přirozená, tak je tady nadpřirozená. No a nadpřirozený věci máme dvojího typu. Buď jsou od Boha a jsou dobré, anebo nejsou božské a jsou zlé. Pojďme se podívat na ty zlé nadpřirozené síly. Kde se vlastně vzaly? Než Bůh stvořil svět, tak stvořil anděly. A ty andělé poslouchali Boha. Ale byli i někteří, kteří se rozhodli Boha neposlechnout. A těm říkáme buď padlí andělé, zlí duchové, nebo třeba démoni. A jak tohle všechno souvisí s magií, Kubo? No přece úplně jednoduše. Máš doma kočku? Kočku mám doma. No, mám ji rád, je to skvělý kamarád. Přesně tak, ale máš i jiné kamarády. Třeba lidi, třeba Bonifáce. A Bonifác měl taky kočku, ale už nemá kočku. No, protože mu kočka bohužel umřela. Ale Bonifác měl svoji kočku rád, úplně stejně, jako ty máš rád svoji kočku. A říkal si, bože, když mi umřela kočka, víš, nemohl bys mi ji oživit. Ale Bůh mu tu kočku neoživil, protože kočka byla prostě přirozeně mrtvá. Přejel ji farmář Tonda svým traktorem. A tak to prostě bylo. Ale Bonifác si říkal, no ale já chci, aby ta kočka žila. No ale hlavní problém je v tom, že kočka nežije, ale Bonifác žije. A žije v 21. století a má doma internet. A co je na internetu? No přeci návod na to, jak oživit kočku. A když si ho Bonifác našel, tak zjistil, že k tomu bude potřebovat nějaký zaříkávadla, kterým on sám úplně nerozuměl. Ale říkal si, no, já zvládnu tu kočku oživit sám. Já k tomu nepotřebuju nějakýho boha. No ale žádný člověk přece nedokáže oživit sám kočku. To dá přece rozum. No takže mu bude muset někdo pomoct. A kdo mu může pomoct? Někdo nadpřirozenej? Nějaká skrytá síla? No kdo je nadpřirozenej? No buď jsou to andělé, anebo jsou to padlí andělé. No tak by mu mohli pomoct ty andělé. Ale andělé poslouchají Boha. A Bůh neposlechl Bonifáce. Takže tady mu nikdo nepomůže. Takže musí ti padlí andělé, což jsou vlastně zlí duchové. A zlí duchové mu určitě rádi pomůžou. Ale oni jsou nadpřirození, nejsou zase úplně blbí. Takže z toho budou chtít něco pro sebe. Něco si vezmou, když pomůžou. A co si vezmou, to Bonifác neví. On neví spoustu věcí. Třeba to, s jakým nebezpečím si tady zahrává. Jak funguje vlastně ten zlý duch? No, on využívá zlo. A co je zlo? Zlo je vlastně, když vezmeme dobro a použijeme to k nějakému špatnému účelu. To znamená k ničení, k
ubližování druhým, anebo třeba k vlastnímu prospěchu. A potom i věci, které jsou sami o sobě neškodné, může ten zlý duch použít, aby šířil zlo. To je pak příklad takových pochybných cvičení, jako je yoga, nebo třeba kamínků a šperků, které někteří lidé využívají jako kouzelné amulety a talismany. Magie je věc nadpřirozená. Využívá nadpřirozené síly. Ale ne ty božské, ale ty nebožské, ty špatné. Takže vlastně využívá působení zlého ducha. A díky tomuto působení dosahuje nějakých svých vlastních cílů. Takže vlastně obchází boží cesty a samotného Boha. I když tedy magie někdy léčí nemocné, nebo předpovídá budoucnost, čemuž mimochodem někteří říkají bílá magie, což zní na jednu stranu suprově, tak pokud mám v životě na prvním místě Boha, nemůžu ani na chvilku spoléhat na magii. Protože pokud Bohu věřím, tak ho nemůžu šidit a zrazovat pomocí magie. A žádná bílá magie neomlouvá samotnou podstatu magie. A i když se to někde říká naopak, tak účel rozhodně nesvětí prostředky. A kde se s magií setkáváme? S magií se potkáváme dnes a denně. Ať už jsou to kouzelnické krámky s nějakými kouzelnickými potřebami na každém rohu, jasnovidkyně v televizi, horoskopy v novinách, videa na TikToku, kde vás mladí lidé přemlouvají, že magie je vlastně super a každý může být takovým mágem. No, je prostě všude. A i proto se v modlitbě Otčenáš modlíme, zbav nás od zlého. Protože nejlepší je vlastně tomu zlu se snažit co nejvíce předcházet a vyhýbat. Takže si to pojďme na závěr shrnout. Vědomým praktikováním magie se odvracíme od Boha. Jinými slovy, konáme těžký hřích. A je jedno, jestli pomocí ní léčíme, uzdravujeme, nahlížíme do budoucnosti, anebo proklínáme, vyvoláváme duchy, anebo ubližujeme druhým. Vše nadpřirozené, ale není nutně zlé. I Bůh je přeci nadpřirozený a koná dobro a zázraky. A taky ne vše, co se tváří jako nadpřirozené, nadpřirozené ve skutečnosti je. Zejména v oblasti vědy je spousta věcí, které zatím jako lidi nechápeme a připadají nám proto jako nadpřirozené. Vzpomeňme si například Izáka a jeho letadla. A nebo se prostě jedná o podvod, ať už za účelem pobavit, anebo v horším případě vytáhnout z lidí peníze a sám na tom zbohatnout. Je potřeba si v životě dávat bacha, s čím se potkáváme, co sledujeme, čemu věříme. Ono zdánlivě neškodný videa na TikToku, kde nám říkají, jak se můžeme všichni stát čaroději a jak je to vlastně dobré. Zas tak neškodný bejt nemusí. Ono nám možná magie přinese nějaký užitek, možná i něco dobrýho. Ale pokud nám to něco dá, tak platí, že zpátky si to vezme několikanásobně víc. A hlavně zničí to náš vztah k Bohu. Tematika magie a působení zlého ducha jsou velice obsáhlé téma. V životě je totiž potřeba rozlišovat, co je dobré a co je špatné. Ono to totiž na první pohled nemusí být úplně zřejmé. Ale to by bylo na delší povídání. Na kanále Lifeforge je i tenhle pořad. A jo, on tam není. No, který se měl zabývat právě touhle tématikou. Víte co? Zkuste napsat dolů do komentářů, co by vás ještě zajímalo. A čím by se takový pořad mohl ještě zabývat. A kdybyste vy sami měli nějaké otázky nebo nejasnosti ohledně magie a působení zlého ducha, tak se nebojte ozvat se svému knězi. Protože on vám jistě rád pomůže. Check the mic and make sure it sound right, boys. Slyšel jsem, že jsi ještě nedal like. Tak to koukej napravit a dej i odběr a zvoneček.